36. minutě se poslal ujímá jedení, trefil se hráč s číslem 14, Radek Korba, FK Jirměř, FC Olympia, Hradec Králové, 0-1. Po 41. minutě vidí první žlutou kartu dnešního utkání hráč domácí s číslem 11, Jiří Kořínek. Ve 46. minutě vidí žlutou kartu hráč domácích s číslem 6, Martin Škoda. Trefil se hráč číslem 11, Jiří Kořínek, FK Jirměř, FC Olympia, Hradec Králové, 2-1. Thank you.
Skoro skorovali Jiří Martinič a poté Jiří Kořínek.